Čau lidi, já vás vítám u informačky našeho nového kanálu. Je tady se mnou Sharu. Čus! A Duel. Paření. Čau. A tento kanál se bude zabývat Minecraft filmy. A náš první film se bude jmenovat Ztracené projekty. Ano. No, takže teď jen nás, takže se začni. Takže já jsem Sharu, aka Fangs, jak se jmenuji Mastes a je mi 12 let, jsem grafik na našem kanále a hraju hlavní role. A spolupracuju taky někdy s Lost Flash Production a CMM kanálem. Mám osobní status, neřeknu ti ho. Ne, to tak. A já mám fakt osobní status. Já můžu říct, že jsem DRDVO.cz, který bude hrát hlavní roli v tomto filmu. A bude tu taky i pár obleků a protože jsem Steve, tak já budu poučovat nějaký ty hlavy. A to je něco o mě, takže já jsem zakladatel toho kanálu našeho, je mi 12 let, jmenuji se Kuba, alias Firewood 13, co ještě tak. To bude asi vše. A teď něco o filmu, ztracené projekty, takže o ztracených projektech bych mohl říct jenom to, nechte se překvapit na to. Ale my, tedy my tři, budeme mít hlavní role, ale bude tam s náma ještě ostatní, aby jsme to nebyli sami. A převážně ty díly budou trvat asi tak na 10 minut, možná víc. Tak jo, já se s vámi loučím u této informačky A dance. Ano, takže já se s vámi Dám výpověď, nazdar. Zdár jdu točit, čus. Tak jo, čau. No tak já se s vámi loučím u této informačky a čus. Bitku. Kluci, pozdravte taky. No tak Já jo, si dám výpověď, takže zdar, já už to řekl. já taky zdár.